Na výstavě s názvem Intimní nezměrnost ukazujeme dílo umělce Luďka Filipského, který dlouho žije a tvoří zde v Kutné Hoře. Vystavujeme zde řadu velmi zajímavých kreseb a díky těm kresbám podle mě se dostáváme k jádru toho, proč Filipský dělá to, co dělá. Zde například hned při vstupu máme cyklus s výmluvným názvem Temná energie. Luděk Filipský totiž bádá, zkoumá, reflektuje struktury, stavební systémy všeho, z čeho pak vlastně vzniká a pak je vidět svět, příroda, kosmos. A Luďka zajímá právě ten vstup dovnitř těch mechanismů. A ve svých obrazech, a což je krásně vidět především v jeho kresbách, on vyjadřuje mechanismy našeho bytí, existence obecně, nejjednoduššími, nejzákladnějšími věcmi, to znamená světlem, barvou a prostorem. A tady ty kresby nesou název blues, takže vlastně autor sleduje hudbu jakožto fenomén rytmického, jaksi rytmických vln v prostoru. Nejde o to, co vidí, ale spíše, co intuitivně cítí a co dává smysl všemu viděnému a všemu fyzickému. V další místnosti, v dalším sále, autor ukazuje ty prazákladní stavební systémy, ty rastry, ty struktury. Tady máme, vlastně to jsou frotáže. A vidíme, jak ty rastry jdou přes sebe a dochází k strašně jemné, světelné, dynamické, barevné hře, a hlavně k prostorové hře. A člověk vlastně přijde a vnímá vlastně, jak se tvary vynořují z takového překrývání několika rastrů. A v tom je zachycené to světlo, v tom je zachycená ta barva a hlavně tam vnímáme a prožíváme ten prostor, který se jakoby teprve rodí. A máme vlastně velkou radost, že tady u klíčového úseku autorovy tvorby můžeme vstoupit do přímého dialogu s jedním jeho velkým inspiračním zdrojem, a sice s chrámem svaté Barbory v Kutné Hoře. Vedle kreseb s názvem Světlo v katedrále, kde máme možnost vnímat kresby a možnost vnímat to světlo, které se projevuje barvou, prostřednictvím barvy, přecházíme ke klíčovému obrazu s jednoduchým názvem Chrám, protože vlastně tady je to, co autora inspiruje. Ta gotická klenba, to světlo, které přichází a vytváří barvu. Takže tady je opravdu ta esence toho, o čem je tvorba Luďka Filipského. V třetí části výstavy ukazujeme drobné autorovy kresby, které jsou nesmírně intimní povahy. Vyžadují, aby divák k ním přišel a zažíval je zblízka. A tam je ten paradox, protože vlastně název té výstavy Intimní nezměrnost je o tom, jak píše francouzský filozof Gaston Bachelard, že vlastně nezměrnost
je pohybem nehybného člověka. To znamená, když se zastavíme a přemýšlíme, naše mysl lidská je schopná v té meditaci obsáhnout vesmír. Takže ten vstup, jako u těch drobných kreseb Luďka Filipského, je strašně jemný, intimní, ale před námi se otevírá opravdu celý kosmos. Proto ten název intimní nezměrnost. A závěrečná část výstavy v Black Boxu je právě o esenci světla. Jsou to kresby suchým pastelem na velurovém papíře a nejsou to jenom barevné, já nevím, barevné portréty struktur jakýchsi abstrahovaných. To světlo se jakoby vynořuje z temného pozadí, z něčeho za někde, nevíme kde přesně, a jeví se nám jakoby prvotní světlo. A tím pádem dochází ke zrození prostoru. Takže v těchto, podle mě, úžasných kresbách, pastelem na velurovém papíře, sledujeme jakoby návrat ke zrodu času a prostoru. A ten kosmologický moment je tady úplně geniální.